Také Denisa Mudrová a LOZ dokončili parkour s jednou chybou, 4 trestné body, čas 57,32 vteřiny. Dalším startujícím bude Ondřej Macán a Koláta M, Taj Macán Chudenice. Připraví se kus a dohnal. Koláta M je 4letá Krishna plemene český teplokrevník po Koláto R z masky po Lando. Majetku pana Jindřicha Macána. Ondřej Macán a Koláta M nám jako druhá dvojice předvedli bezchybný parkour v čase 58